Tak, zdravím, Vitulisko. Máme tu další týden s knížkou, které vám teda představím nějaký přírůstky ze srazu, něco malinko vám o něm povím. Řeknu vám, co jsem přečetla, co jsem čtu a tak dále, no prostě to znáte. Takže, první co, o čem budu povídat, tak je Tokio od Heiderky, který jsem vám ukazovala už minule, že s ním začínám. Tahle knížka mi na Heiderku přijde trošku jiná, než jsem zvykla, protože ptáčník a pečovatel byly takový jako hodně krvavý. S tím, že tady ty krve není tolik, ale je to naopak hozen trošku do psychiky. Je to o holčině, která si myslí, nebo není si už ve výsledku jistá, jestli nemagoří. Byla vychovávaná rodičema doma a takový jako uzavřeným, nic k ní moc neprošlo, všechno prostě hodně kontrolovaný. Kdyby byla najednou dostala do ruky knížku o nějakém masakru v Nankingu. A všichni říkají, že se zbláznila, že to není možné, že takové věci nejsou. Zjistila, že by mělo být i video a prostě potřebuje vědět, jestli má pravdu, nebo jestli opravdu prostě má nějaký halucinace. Takže se zatím jde. Jede do Tokia, kde by měl být jeden profesor Ash, on má teda složitý jméno, ale říkal mu tam i profesor Ash. A není to úplně tak jednoduchý, jak si myslela, že to bude. Potkává se tam s jinýma cizincema, který vlastně do toho Tokia přijeli. A příběh je celkem zajímavý. Já vám určitě hodím zase do odkazu recenzi, kterou postnu dneska, protože už mám docela dlouho připravenou. A až to bylo něco jiného, tak jo, dobrý. Nějaká drastiárna byla až na konci a to vám teda šli oči z důlku. Dobrý, Heiderka opět nesklamala. Další, co jsem četla, co se mi teda líbilo a bylo to v knihovně, takže jsem to musela mít. A neřeklnou, že by mi to zklamalo, to jako vůbec. Ale byl to takový thrillerový románek a to 6 let. Je to o chlapovi, který prostě miluje ženskou a ta najednou se rozhodne, že si vezme někoho jinýho. On jde na svatbu, na té svatbě prostě ona mu řekne, ať ho nechá být, že mu to musí slíbit. A po 6 letech on najednou vidí, že ten její manžel Todd je mrtvej. Takže by za ní mohl jít, mohl by zjistit, jestli prostě jako má nějakou šanci podpořit jí a tak dále. No, je to celý takový, já nevím. Nemůžu říct, že by to byl nějaký extra trailer, víc mi tam jako se dělá taková ta romantika, ten chlap je prostě, takovýho chlapa by si ženská přála, mít takový úplně prostě pohádkovýho prince. Bylo to hezký, četlo se to dobře, četlo se to výborně, opravdu to šlo úplně samo, takže super, ale neposadila jsem se z toho na prdel. Bylo to takový prostě jo, dobrý, fajn. Ale nic úžasného. No a recenzi mám pocit, že jsem už taky postovala, tu vám hodím taky odkaz a víc k ní asi moc říkat nebudu, protože je docela dost známá. Další, co jsem přečetla, což teda pro mě bylo velikánský boom. Já jako milovník krvavých knih prostě jsem byla úplně unešená a to už se mi dlouho nestalo. Tak byla knížka, kterou mi poslal Ondra z knižního špajzu. Čti se, nechce poslouchat. Která byla teda od Ondry z knižního špajzu a je to Urban Games, která teda byla úplně peckózní. To prostě, až jsem si říkala fajn prvotina, fajn prostě od klučiny, nevím, tak nějak jsem od toho nějak extra moc, ticho, nějak extra moc nečekala. Já tady teda nemám ten úvodní obrázek, nevím, proč v tomhle tom není. Ale každopádně to máte takhle. Mám ten úvodní obrázek prostě neto, mám recenzi na blogu, Ondra si ji naházal na ty stránky Urban Games a tohle bylo prostě strašný překvápko, protože on dokázal namíchat 15 minut od Zářeckého, což byl prostě úplně perfektní boom, do toho namíchal Big Brother nebo Vyvolený, to prostě bylo Zpovědnice a podobné blbosti, a do toho namíchal Faktor strachu. Takže já jsem z toho byla úplně unešena. Z začátku mi strašně splýval Theo a David. To bylo takový, že jsem si říkala, no do prkínka, do čeho jsem se to pustila. Kdy vlastně Theo něco děl, něco se dělo, on potom usnul. A druhá kapitola je Davida, kdy ten se probudí. Takže to bylo prostě strašně, strašně splývající. A to mi jako z začátku trošku tak jako zarazilo. Dandulo ne. Ale ve výsledku to bylo úplně super. No.
Takže Urban Games nesklamali, rozhodně úplně perfektní, takže Ondrovi se to povedlo, já na ní budu teď pět chválu, protože jsem z ní byla úplně unešená, trošku technické problémy tu máme. Já jsem z ní byla úplně unešená, takže každopádně Urban Games rozhodně doporučuju, prostě bez diskuze, tam není jako o čem se bavit. Další co bych tomu dítěti dala? Sednout. Další, co čtu, tak je poslední rituál od Irsy. Jsem teda někde, ani ne v půlce, s tím, že tahle kniha je dobrá. Vy o ní máte možnost i soutěžit u mě na blogu, protože Metafora poskytla výstisk jak recenzi, tak pro vás. A je to zvláštní, jakože u těch severských knih bývají ty hlavní hrdinové a krev a všechno a takový jako... Tak tahle kniha je... Protestuješ. Tahle kniha je psaná úplně jinak, protože Irsa to píše takovým tím stylem, že ne, že byste se nudili, to jako vůbec, ale normálně máte, neprovokuj, normálně máte pitvu hozenou třeba, já nevím, do 2, 3, 4 stránek a ona je schopná o ní psát prostě 30 stránek. A přitom, ač je to takhle rozvášněný, tak to není nudný. Jo, že by člověk řekl, že to jsou rozsáhlý popisy, který prostě člověka... Ne, nenudí to. Nenudí to, je to, vždycky tam něco novýho zjistíte, je to docela v pohodě sednout. Ale čte se hůř, není to taková ta kniha, ke který si sednete a máte ji zadem přečtenou. To prostě se nějak jako nezadařilo, ale baví mě to, jako rozhodně jo. Jenom teda dvoudenní čtení se trošku protáhne. Ale zatím, jako fajn, jsem zvědavá teda, co to jako ve výsledku bude a kdo to bude a kdo toho Haralda zabil a takový, jako, jo, zajímavý. Neprotestuj se mnou, na tej máš tygříka. Další, co jsem začala číst, jelikož teda já většině chodím, čtu dole a chodím nahoru spát do pokoje a nechci sem furt tahat knížky, protože když si přitáhnu nahoru knížku, tak jsem schopna tady číst do 2, takže vstávám v 5, tak abych byla schopna vstát. Ale stejně jsem neodolala. A zašla jsem číst povídkovou sbírku od Bukovského. Všechny řeči světa i tam má. A to teda, jako, zase jsem přišla dvě povídky a řechtala jsem se u toho. Ale nevím, jestli jsem teda trošku natvrdla, nebo prostě to není úplně můj šálek kávy. Já to nechápu. Ty povídky jsou třeba 3stránkový a nejspíš mají mít nějakou pointu a já ji prostě nezbírám. A nebo prostě to pointu nemá a je to jenom na zasmání. Ale každopádně, nevím, jako neříkám, že se mi to nelíbí, líbí se mi to, směju se u toho, ale nějak ztrácím tu pointu, ty seš haluzák. Sednout. Ale nějak ztrácím tu pointu, kterou prostě ta kniha má mít a nějaký nepomíhá. Tohle video bude vtipné, já doufám, že mě omluvíte, ale on prostě odmítá poslouchat. Tahle kniha prostě má mít nějakou pointu nebo nemá mít nějakou pointu, ale já jsem z ní trošku jako úplně nepobírám to zatím. Uvidíme třeba dál, jestli to má být jenom takový prostě na pobavení, tak úplně super. Jestli to má mít nějakou pointu, tak já ji prostě neberu. Nechápu, nevím. Uvidíme časem. Na peč! Sadnout. No, potom se teda konal knižní sraz. Na který jsem se teda konečně dovolila s tisíci různýma jako takovejma tendencema zdrhnout, utíct, nedorazit a podobně. Kdy jsem stála před tím avionem s mámou a zase kdo říká, jsem si, Ježíši Kriste, takový chodí, já tam budu jako úplný blbec. Ale nakonec jsem se překonala. Nasraz jsem tam teda, ty haluzáku, nasraz jsem tam teda nakonec vlezla. Udělala jsem na jistotu, byla jsem zvědavá hodně na rádiu, takže jsem si ji tam našla, pokecali jsme, všichni o tom mluví, píšou, takže jako nemá asi moc smysl se o tom moc rozkecávat, ale každopádně to byla sranda, byla jsem překvapená. Na jednu stranu mi bylo strašně líto, že tam bylo takových strašně moc lidí. Třeba jsem chtěla pokecat ze Siky, chtěla bych pokecat s Basterkou, jo, takový prostě víc si promluvit. Ale tím, jak to bylo rozkupinkovaný, Basterka tam s holkama měla s Madlenkou a Stínkou docela dost plnou hlavu těch starostí o té organizaci morce z dudy. Tak tam na to nebyl moc čas. Poznala jsem super lidičky, ať prostě Hanku, ať Michala, ať tu... no... Teď mi se asi holka kopne, vesmír fantazírované všednosti, já prostě na ty jména jsem úplný debil.
Tak jako pokecalo se, byla sranda, ale ještě bych pokecala klidně jako víc skupinka udělat, více jako seznámit, nebejt tak jako prostě vystresovaná, příště bude třeba lepší. A jako měla jsem z toho radost, jsem ráda, že jsem vypadla a prostě Daniele! A mohla jsem taky řešit něco jiného než tadle. Viď? No, jinak jsem tam teda přinesla do aukce tři knížky, o který jsem teda strhla bytka, z čehož mám jako radost, že se všem líbily. Já jsem sám teda vyaukčnila zase knihy, které zajímaly mě. Prostý sester, taková jako romance, mělo by to být oddechový. A já mám doma dva díly a jednička mi chyběla, takže to byla jasná volba. Miláčkové křestíše a jiné ženské horory, to prostě by mohla být docela prdel. To já na tyhle ty haluzární povídky jsem zvědavá, to určitě bude sranda. Ticho! Profesionálové, to byla jasná volba, na to jsem viděla takový to, jak je to na Steamu, přeští mě na hlas. Tak tam na to byla upoutávka a na to se těším, jenom teda vůbec nevím, kde si sbírám ten čas, ale to chci číst určitě. já se omlouvám. Žena v černém. Druhý díl, volné pokračování vůdcu Zanhilový. Já jsem tu jedničku kdysi četla. Na to už je to teda nějaký pátek zpátky, ale teď jsem se vysvěžovala, včera jsem si pustila film a stejně jsem se z ní zase sedla na prdel. Děti ty utíkaly, když tam byla ta dáma v černém, tak byly silně se všima. Takže jsem si to osvěžila. Už si opravdu ani nepamatuju, jestli tam byl nějaký rozdíl mezi tím filmem, knihou, jedničkou. Ale tak nějak jako mám tušení, o čem to bylo, takže toho Anděla smrti potom jsem koukala už další dobu. Takže jsem ráda, že ho mám a že se ho budu moct přečíst. To je teda asi tak všechno. Jsou knížky, které jsem si teda vyaučnila, z kterých mám radost. Knihy, které jsem četla, čtu. Čucho. A další, co jsem teda, to už jsem ukazovala na Facebooku, že jsem si objednala Pragokalypsu. Ta teda byla původně plánovaná před Urban Games, ale já jsem neodolala, prostě jsem byla strašně zvědavá. Takže Urban Games to vyhráli úplně na plný čáře. A teď se chystám v nejbližší době i tu Pragokalypsu, protože po té jsem koukala strašně dlouho byla vyprodaná, nebyla k sehnání. A pak jsem jí měla v žádosti na databázi knih a tam jeden kluče napsal, že ji mají naskladněnou na Bellatrix, takže jsem si ji okamžitě objednala. A četla jsem už, co se týče těch českých Tmu od Nefa a ta byla až na ten konec, ten byl teda úplně ustřihnout a byla úplně suprová. Tak dávám šanci dalšímu českému autorovi, poslední dobu prostě strašně překvapujou. Takže, no tu knihu. Takže jsem na to strašně zvědavá. A na tu se teda chystám taky hodně brzo. No, my teda se loučíme, jo, abyste neřekli, tak tady mám čtenáře, který má strašnou stranu z toho, že tady může rencat se mnou, že mě vidí mluvit. Já se teda omlouvám, že to máte ze spoluprací, ale prostě není to o ničem vážným, je to prostě týden s knížkou, tak to snad zkousnete. Co jsem chtěla říct, jsem vám řekla, já se jdu pozbírat a pokusit knížky, až mi je ten rodech nesežere. Jo, o tobě mluvím. A příští týden snad bude další týden s knížkou, já doufám, že teda pohnu s tou Irsou, protože mám už zase trošku času, takže budu číst a nějaký připomínky, nějaký komentáře, snad mě neukřižujete. A mějte se krásně. Čau.